volám Marek Hodek, som community manažer pre program Do toho, ktorý väčšina z vás pozná, ale krátko si ho tiež predstavím. Teraz sa nachádzame v Operu, čo je vlastne Business Hub. Tieto priestory si môžete vy tiež ako prenajať, jednak ako nejaký pracovný priestor alebo nejaké konferenčné miestnosti na nejaké reprezentatívne schôdzky. Takže aj vďaka Operu fungujeme tu na týchto priestoroch. Program do toho beží už 2 roky. Je to podpora vlastne mikro, malým a stredným podnikateľom. Začali sme v covide a prerastlo to na takú celoživotnú univerzitu, kde prepájame úspešných ľudí z biznisu, ktorí si prešli nejakými fuck-upmi a chcú a majú motiváciu pomáhať ďalším podnikateľom, aby predišli týmto rôznym výzvam, ktorá táto doba prináša. Fungujeme zadarmo, je to vlastne pro bono program pre tých podnikateľov, aj naši mentori, experti to robia zadarmo. O administráciu a chod toho programu sa starajú naši partneri. Hlavným partnerom vlastne máme teraz Care a Mastercard v rámci projektu Strive. A mimo iné máme partnerov Google, Pražské Prečko a mnoho iných ďalších. Takže vítajte ešte raz a krátko si iba predstavím nášho dnešného hostia. Adam Ondraček. Adam je marketingový stratég, zakladateľ štúdia Kontra a možno v krátkosti možno ešte niečo možno viac pridá, ale dám ti slovo, aby sme tomu nepreháňali nejaké superlatívy. Takže Adam, máš slovo. Dobře. Ďakujem. Díky moc, že jste dorazili všem. Já vím, že to mělo být před 2 týdny a já jsem ten den se zbudil s horečkama a zimnicema. A včera mi odlehly teprve uši po tom, co jsem měl obě dvě píchaný následně. Tak myslel jsem, že tadyhle věci řeší člověk tak, když mu je 8, ale evidentně řeší i v dospělosti. Já možná vzhledem k tomu, že nás je tady pár, tak bych udělal to, že bychom udělali jako rychlý představovací kolečko, jestli můžu. Já jako úplně v rychlosti řeknu, on to vlastně všechno řekl, Marek. Jo? Já jsem komunikační strateg, zakladatel studia Kontra. My designujeme identity, radíme s komunikací. Krom toho, že radíme klasicky firmám, tak poměrně často radíme i například neziskovým organizacím, protože můj background je třeba hodně v žurnalistice a ukazuje se, že vlastně dost často přitahujeme práci, která se týká nějakého veřejného sektoru. To znamená, například poslední rok jsme pro bono radili konsorcium migračních organizací. Pomáhali jsme jim dělat kampaně na podporu integrace ukrajinských uprchlíků, ale věnujeme se i takovým věcem, jako je klimatická změna. Máme vlastně speciální část toho 9členného týmu, který se specializuje na komunikaci klimatu. To děláme už 4 roky ve spolupráci s European Climate Foundation. A třeba už 4 roky spolupracujeme s městem Broumov. To nevím, jestli vůbec víte, kde to je. Jako, úplně jako nahoře, na severu, na severovýchodě. A pracujeme tam vlastně na takovém jako rozvojovém programu periferních regionů. Takže teď třeba kandiduji na Evropské hlavní město kultury. Tak jenom to je takový náš jako rozptyl toho, co dělám já. A klidně poprosím, abyste udělali rychlý kolečko, protože nás tady malinko, tak abyste o sobě věděli. Já se jmenuji Milan Dimeček, jsem zakladatel firmy Šapito, což je externí disková produkce pro firmy a projekty z oblasti biznesu a umění. A v podstatě dodáváme na klíč obyčejní a neobyčejní tiskoviny. Tak já jsem všechny, já jsem Veronika Hodnerová. Nemám firmu, nejsem to ten dobrou firmu, já tak nějak mě osudovedu na volnou hlavu a jsem konzultantka udržitelnosti. Pracuji jak s firmama, tak s veřejným sektorem. Co by mi vychádzalo třeba o strategie cirkulární práce s veřejným sektorem, že ten je zatím takový, jako, že se moc nebere, že ESG frčí jenom jako v privátním sektoru, ale naštěstí už jako udržitelnost praviká i veřejný správ. Takže... Super. Ahoj, dobrý den, já jsem jenom Tomáš Ric, před celými 5 lety jsem založil Pigmentarium, což je značka, která vyrábí niž parfémy, vyně do interiéru, designové objekty. Je to hodně napojený na českou kulturu, je to udržitelný, postupně se nám daří dostávat do Evropy i mimo Evropskou unii s prodejem, ale v srdci, se vnímám být jako marketér a po celý 2 roky, co fungovala značka, tak se na mě obraceli různí klienti a oslovovali mě, jestli bych jim nezavizoval nějaký brand building a podobně. Což k tomu nakonec došlo, že se teda vyvinula ještě
jedna odnož mých aktivit, takže mám na svou agendu, která předvěřuje aktivit pro nějaké jiné společnosti. Super, vítejte. Dobře. Asi nějaký krátký představení. No. Super, tak já jsem Tomáš Dvořák a mám firmu s jménem Jede Dvořák, která působí v technologiích, ale ne takový asi jako si představujete, ale spíš prodej a servis a používání zkušebních technologií a technik, jako jsou různý tvrdoměry, zkušební technologie pro testování průmyslu a materiálu. A jelikož jsme projekt, nebo spíš firma, která podniká především B2B, tak zrovna v tom našem segmentu není úplně moc jako online marketing, nicméně myslím si, že to je budoucnost a z toho to bych rád víc do ní šlapal a proto jsem měl. A jde, co přesně nabízíte? Já jsem to... Nabízíme různý zkušební zařízení pro testování materiálu. Aha, dobře. Když si představíte třeba automobil, tak musí být kompletně otestovaný, ať už je to ve vývoji nebo v kvalitě. Třeba zavřete do velký komory, která topí, chladí, svítí, kouká a to mi dodává. OK, tak jo. Tak, ahoj, dobrý den všem, já jsem Petr Řezníček, jsem kreativista Molinoze, freelancer, a takže dělám všechno možné, co se týká vizuálu, ať už to hejbe nebo nehejbe. Zároveň, pokud jste tady všichni součástí do toho, tak se budeme vídat v operu, protože děláme s operem, děláme recepci, provoz a tak dále, takže jsem vlastně kolega z jiný nohy od Marka. Ahoj, já jsem Jindřich. Mně, Adame, ten tvůj úvod přišel vtipný, protože mi přijde, že jdu ve stejný šlepy, taky jsem studoval publicistiku. Aha. Na Karlovce teď učím strategickou komunikaci, dělám tam výzkum na dezinformace. Aha. A jinak jsem, nebo hlavně většinou mýho týdne, spolupné práce jako brandiář pro Česko Digital. Aha. Což není firma, ani agentura, ale komunita expertních dobrovolníků. Tak je tak. Jo, tak to je škoda, že jsi nebyl dneska dopoledne na NERC, která se jmenovala strategické komunikaci právě s koncepcem nevládních organizací, protože jsem měl, já jsem posílal Denise Hejlové pozvánku, ale asi se k tobě nedostal, že? Nevadí. Pak si po tom řekne. Prosím. Takže ahoj, já jsem Zuzana, jsem majitelka firmy Muza Catering, je to firma, která se zabývá cateringy na míru. Pracujeme, ale i pro velké značky, i pro menší značky, hlavně firmní cateringy, nějaký cestrovní, nějaký svatby. No a jelikož jsme taky v podstatě převážně jako B2B, tak taky jako trochu s tou komunikací bojujeme a ráda bych to vylepšila. To jsem tady. Dobrý, super. Vítejte, pojďte dál. Spoiler alert první. Dneska to nebude o umělé inteligenci. Pokud jste sem přišli kvůli tomu, tak to byla typická ukázka attention economy. A zároveň je teda super, že se tady v podstatě vlastně, pokud jste firmy, tak jste se sešli jenom jako v oblasti B2B. A druhý spoiler alert, nebude to vlastně o online marketingu. A bude to o získávání pozornosti. Tak já možná se do toho vrhnu. První část bude taková přednáška, já jsem člověk, který je zvyklý dost přednášet, pak mám připravenou nějakou skupinovou práci, vzhledem k tomu, že nás tady mělo být 26, je nás tady 8, tak si myslím, že můžeme vytvořit jednu skupinku a budeme to brát spíš jako takovou hromadnou konzultaci. Já jsem se chtěl zeptat, jestli někdo víte, kolik máte online účtu. Dokážete si tipnout, kolik máte online účtů? Desítky. OK. Hele, v průměru je to 90. Jo. A teďkon, když se zamyslíte nad tím, který z těch účtů vlastně pro vás dělá nějakou službu, jako jsou třeba mapy, nebo jako je třeba čtení nějakých knih, nebo jako je telefonování, nebo SMS-kování, nebo nějaká komunikace, nebo jako je kalendář, tak za kolik z nich platíte třeba z těch desítek účtů? Za všechny. Za všechny?
Někdo z vás platí za kalendář? Nějakou formou, jo, ale není to finanční. Jo. Jasně. Nevím, jestli vám něco říká termín Big Five. Big Five se obecně označují tyhle společnosti Microsoft, Google, Amazon, Meta a Apple. Meta tedy bývalý Facebook a Instagram dohromady. A jedna novinářka v USA udělala takový experiment, pokusila se na týden stát digitálním veganem. Co to vlastně znamenalo? Nechala si custom made udělat vlastně nějakou jako firewall, nějaký software, který zabraňoval tady těmhle těm všem aplikacím z Big Five, jakýmkoliv způsobem jako brát její data. To znamená, jakýmkoliv způsobem interagovat s jejími elektronickými nástroji. Ukázalo se, že nejvíc se k ní a k jejím datům chtěl dostat Amazon. Paradoxně to, jak ne Facebook a Microsoft. A pak druhý nejvíc jako Google. To znamená, tohle to byl počet pokusů, kdy Amazon se pokusil si stáhnout nějaký data z jejich zařízení během jednoho týdne, jo? Kdy to firewall vlastně tomu jako zabránila. Být digitálním veganem je docela těžký. To je mi jako nemožný v současné době. Další takový výzkum od McGuffinu se ptal uživatelů napříč světem, kolik by zhruba byli ochotní zaplatit za jednotlivý z těchto služeb. Jo? Máme tam YouTube, Google Mapy, Google Drive jako úložiště, Facebook, LinkedIn, FaceTime, Reddit a Venmo se tady moc nepoužívá, Instagram, WhatsApp a td. Je zajímavé, že třeba YouTube je jako skoro 4,5 dolaru za překladač, bychom byli ochotní dát půlku měsíčně. Ale jsme ochotní za to nějakým způsobem platit. Tohle to je zhruba částka. Asi kdybychom to všechno platili, tak dřív nebo později se budeme dívat na svůj bankovní účet a budeme si říkat, proč nám tam furt chybí peníze. Ale ono možná zjistíte, že vlastně těch subscription už teď pár máte a že si jich zatím jako nevšímáte. Dohromady třeba moje subscription měsíčně podle mě dělají třeba klidně 2 000. Jo. To je asi částka, který si zatím nevšímám, ale je dost možný, že může za 4 roky být třeba trojnásobná klidně. Ta druhá zajímavá věc je, že kdybyste to přepočítali na počet uživatelů, tak takovýmhle způsobem těm jednotlivým společnostem stoupne jejich jako revenue. Jo. To znamená, jenom YouTube by stoupl jejich revenue o skoro 2000%. Proč to teda nedělají takhle? Proč vlastně nás nechávají platit za tu službu a proč je ta služba zadarmo? Respektive, co si myslíte, že je vlastně jako ten core product Big Five? Přesně tak, jste to vy. Jste to vy a vaše pozornost, která je vlastně vzácnější než ropa v současné době. Teď tohle je zase takový jako jiný zajímavý srovnání. V roce 1980 v top 10 nejhodnotnějších firmách v USA bylo 8 z nich, 7 z nich firmy, které těžily nebo zpracovávaly ropu. V současné době nějakých 7 z těch 10 firm jsou firmy, které pracují s technologií, datama a vaší pozorností. Za pozornost opravdu je ropa 21. století. Taková stará ekonomická poučka říká, čeho je málo, to je drahé. Jak vidíme, ty pozornosti je čím dál tím míň. No, to je vývoj spendu reklamního v online prostředí, teda v digitální reklamě. Vidíte, že od roku 2018 do roku 2023 se ten podíl v celkovém reklamním trhu zvýšil na 60%, z nějakých 45%, to znamená o 15%. A zároveň ten růst se zpomalil. Vlastně, jo. To znamená, jakkoliv neustále rostl ten spend, ten podíl v utrácení ať už reklamních agentů nebo prostě firem v tom celkovém trhu, tak ten růst se už zpomalil. Pravděpodobně už je tam přetlak té pozornosti a není vlastně kde utrácet ty další peníze.
Máme miliardy terabitů dat. Obecně, každá z těch Big Five firm. A oproti tomu jsme schopni doporučovat 1% konverzní poměr. Víte, co je konverzní poměr? Jo? Konverzní poměr je podíl lidí, které jsme zasáhli versus podíl lidí, kteří udělali nějakou akci do záhra, například nakoupili na e-shopu. Jo? To znamená, z těch lidí, kteří jsme zasáhli tou reklamou, většina konverzních poměrů není vyšších než procenta. Jo? Mít 3% konverzní poměr, tak jste online mák, který mu se všichni kladí. A přesto, že máme miliardy terabitů dat, to znamená, ten objem dat nás nedělá nějakým způsobem chytřejšíma v tom marketingu. Ukazuje se, že meziročně značky produkují 3x víc obsahu, ale ten počet interakcí napříč těma sítěma, napříč těma digitálníma platformama, zůstává furt stejný. To znamená, obsahuje furt 3x víc, ale objem informací zůstává stejný, i přesto, že se zvyšuje objem třeba těch uživatelů. 90% interakcí je jenom u 10% obsahu. Znamená, jinými slovy, 9 z 10 příspěvků nemá skoro žádný interakce. Pozornosti je málo, obsahu je moc. To je to, co si z toho máte odníst, a proto říkám, že to dneska nebude moc o online marketingu. Z toho nám vyplývá, že vlastně to, co ty lidi hledají v té přemíře informací a v nedostatku pozornosti, je nějaká relevance. To se nám potvrzuje vlastně dlouhodobě na všech statistikách. Co to vlastně znamená relevance? Tady vidíte to, jakým způsobem důvěřují jednotlivým informačním kanálům uživatele. Jsou to údaje z roku 2017, ale vlastně ty údaje jsou jako furt stejný, vlastně se spíš prohlubuje ten rozdíl. Nejvíce důvěřují klasickým novinám, to znamená klasickým deníkům, o něco méně pak televizím a těm televizním sítím, rádiu a social media úplně nejmí. To znamená důvěryhodnost informací, které dostáváme v tom, čemu tady říkáme online marketing, je poloviční, co důvěryhodnost informací, které dostáváme typicky v novinách. Znamená i z pohledu reklamy, tak reklama v tištěných novinách bude působit pro vaši firmu mnohem důvěryhodněji než reklama v online prostředí. A to je v roce 2017. Ano, v roce 2017 a ten rozdíl se jenom prohlubuje stále. Jo. Ale jak to vlastně dělat? Jak teda jako dělat tu reklamu v těch novinách, které jsou nejdůvěryhodnější, když přitom od toho roku 2009 Facebook a Google užrali vlastně těm novinám 60% inzertního prostoru. No. To je ten zpětný graf, jak jste viděli, jak rostl vlastně ten podíl toho digitálního marketingu, tak se vyškrábalo na nějakých 60%. Vlastně těch 60% od roku 2000 sebral těm klasickým médiím, který mají tu největší relevanci pro jakýkoliv publikum, ať už je to B2B nebo B2C publikum. Na konci jsou vždycky jako lidi. To znamená, jak se tam jako dostávat. Je to náročný, protože vlastně ten přetlak je tam najednou taky velký. V těch klasických médiích je čím dál tím méně lidí, protože mají méně inzertních příjmů, mají o 60% méně inzertních příjmů a vlastně jsou čím dál tím závislejší na té reklamě. Za organicky to moc nejde. Musíte inzertně. Tady to je jenom potvrzení předchozích statistik, to je konkrétně, jak se to vyvinulo mezi rokem 2007 a 2017 v Británii, to není tak jako důležitý. Vidíte, že nejvíc vlastně té reklamy těm médiím sebrali vyhledávače a pak sociální média v tom digitálním prostoru. Já budu asi dneska jako strašně rychlej, to vypadá. Já už jsem totiž dopoledne mluvil na jedné akci, tak jsem asi takový rozjetý. Co s tím? Úkol číslo 1 a vy budete zpracovávat ty úkoly za chvilku ve skupince. Úkol číslo 1 je získejte více pozornosti. Těžký, když jste malá firma. Co to znamená pro vás? Jste neustále vysílat. Musíte být takzvaný broadcastři. Abyste mohli neustále vysílat, tak nemůžete furt tvořit nový obsah. Musíte ho nějakým způsobem recyklovat. Už kvůli tomu, že ten organický dosah
na těch klasických online platformách je třeba okolo 4%. To znamená, že ty příspěvky tam můžete sáhnout furt dokola. A ta pravděpodobnost, že byste někoho tím naštvali, že vidí příspěvek dvakrát, je úplně minimální. Jo. Myslím si, že tady v tomhle tom trošku splním vaše očekávání, když kolegové dali do popisku, že to bude o ChatGPT, což byl ten jako buzzword, který v době, kdy jsme to připravovali, tak fungoval. Ano, nástroje jako je ChatGPT vám můžou pomoct automatizovat rozvoj toho obsahu. Jo? Já vám tady pak linkuju nějaké ukázky, tady se vlastně jako můžeme podívat. Tady třeba, jak ChatGPT mění Search Engine Optimization, to znamená optimalizaci toho obsahu pro vyhledávače. Jo. První věc, můžete je nechat přepsat ten obsah v tóně někoho slavného. To znamená, bude to znít jako, že ten obsah napsal třeba někdo slavný. Jo. Můžete vytvářet nějaký základní sumáře třeba vašeho obsahu. Když například napíšete blog post, blogový článek, tak z toho můžete vytvářet dobře sumáře. Jo, člověk často tím, že třeba napíše nějaký článek, tak už je v tom tématu moc ponořený, neumí vlastně z toho vytáhnout tu jednoduchou jako krátkou informaci, kterou by měl dát do toho příspěvku. V tomhle tom je umělá inteligence úplně supervaha a zjednoduší vám práci. Můžete vytvářet i jako samotný ty příspěvky samozřejmě, ale tam to má stále své limity. Jo? Ale, co je zajímavé, můžete to celý ozdrojovat a získat zpětný odkazy pro SEO. ChatGPT vám je najde, aby vám to linkovalo na další stránky. Můžete nechávat z toho článku, který napíšete, generovat právě ty popisky do toho SEO, aby to dobře fungovalo ve vyhledávání. Jo. To všechno byste museli dělat ručně a psát to, přemýšlet nad tím, tady to v podstatě můžete udělat jako jedním zadáním nějaký umělé inteligence. Můžete psát úvody zase do nějakého jako obsahu, ať je to do storyče nebo do něčeho takového. Můžete generovat nějaký kapitoly, abyste třeba vytvořili do toho článku mezititulky. Mezititulky velmi dobře pomáhají v těch článcích k tomu, aby se v nich lidi dobře orientovali, aby je jednodušší jako zpracovali a tak dále. Můžete na základě toho článku se zeptat umělé inteligenci, jaký mají být další tři články, které na to navážou. Pomůže vám určitě inspirativně neudělat práci za vás, ale velmi vám to zjednoduší. Můžete říct umělé inteligenci, aby konkrétní odstavec přepsala v jiné formě. Třeba to píšete v třetí osobě a chcete, aby to bylo přepsané v jejich formě, aby to bylo přitažlivější. Zase, obrovský ušetření času. To je k tomu vysílání. Jo. Můžete třeba generovat časté otázky a odpovědi z nějakého obsahu, z nějakého článku. Zase velmi užitečný. Ale to jsem vám jenom chtěl dát jako teda zadosti učinění, že to dneska aspoň bylo trošku o té umělé inteligenci, když jsme vás jako nalákali. Ale je to jedna z možností, jak rychlejc a automatičtějc generovat nějaký obsah v tom online prostředí. Protože potřebujete neustále vysílat a pokud byste měli neustále dělat organický obsah, no, originální obsah, tak se z toho zblázníte. Zvlášť ve velikosti organizací nebo firm, v jaký tady sedíte teď. No, to je úplně nereálný. To je nereálný i jako pro velké firmy v podstatě. Protože tam jsou zase schvalovací procesy a tak dále. My jsme třeba přišli, když jsme ještě dělali v reklamních agenturách, to jsme měli klienty jako, nevím, velikosti třeba benzina, jo. A vlastně jsme přišli na to, že cena jednoho příspěvku na Facebook předtím, než byl zapromovaný, tak se pohybovala okolo 7-8 tisíc vlastně v těch nákladech. A to jsme to dělali jako agentura. Jsme do toho nepočítali vlastně jako ten čas, který strávil klienti s schvalováním a tak. Tohle to určitě může umělá inteligence změnit. Chovejte se k tomu obsahu kurátorsky. Nemusíte neustále tvořit svůj vlastní obsah, můžete jenom skrze svůj pohled své audienci, svému publiku, nabízet nějaký kurátorský výběr jiného obsahu. No. To je často přístup, na který jako zapomínají ty firmy nebo organizace, mají pocit, že všechno musí být autorský, všechno musíme sami napsat, natočit, vytvořit, nafotit. Nemusíte. Takže cesta číslo 1, získejte více pozornosti.
Mám pro vás 4 návody, jo? Ne všechny musíte dělat zároveň. Cesta číslo 2, zkuste vytvářet publika. A teďkon si zkusíme říct, jaký je rozdíl mezi tím, co je návštěvnost a to, co je publikum. Neboli návštěvnost v angličtině traffic, publikum, audiences, v případě B2B jsou to pro vás nějaký lídy, v podstatě spíš jako jednotlivci. Publikum se od návštěvnosti liší tím, že máte ověřeno, že je pro něj ten obsah nějakým způsobem relevantní. Došlo tam k nějaký interakci. To publikum buď jako kliklo na nějaký článek, protože to zajímalo. To je první typ publika. Typicky publika vytváříte tím, že máte na webu nasazený takzvaný remarketingový pixel. Kdybych byl moc jako obecný a moc začátečnický, tak prosím vás na mě hukněte. Ale já nevím, zatím všichni koukáte jako, že ne, tak... Takzvaně klidně roku, je nás tady málo na to, takže klidně můžete do toho skočit. Jo. Takzvaný remarketingový pixel, který typicky vám umožňuje vytvořit publikum z těch lidí třeba, který klikli na konkrétní URL s konkrétním tématem a můžete pro ně pak vytvářet typicky nějaký obsah, který už byl v tom konkrétním URL. Nebojte se vlastně tady do tohoto obsahu, na který vám vzniká to publikum, dávat nějaký specifický znaky. Když to hodně přeženu, pokud dáte do titulku nějakého článku Bílýho králíčka, tak ho pak můžete používat v následující kampani k tomu publiku. Takže zase jde o jako rozsah toho publika. Typicky ty publika v těch online kanálech začínají třeba na 1000 lidí. Pro menší to nemá smysl. Ale můžete pak s tím dál pracovat. Někdo bude mít publika o velikosti 100 000. V ten moment má smysl pracovat s tím konkrétním znakem, který to publikum nějakým způsobem přitáhl. To znamená, ukážu vám pak příklad. Tak. Tady si měl pohledně příklad. Vytváříte publika. Jo. Příklad je tady kampaň Starbucks. Ano, velká firma, velký rozpočty, ale chci vám ukázat vlastně nějakým způsobem ten princip. Pustíme si jednu reklamu, já už jsem ji viděl, je to jako příklad, který pouštím docela často, už jsem ji viděl tak 20krát, ale jestli si chcete smrknout, je to dojemný, tak se nestyďte. Ale zatím nám hraje jenom dojemná hudba. Aha, dobře. Tak pardon. Nějaká technická tady. Možná to musíme udělat takhle. Ale zkusíme to takhle. Ono to mívá často problém v tom, no tak. Dobře, já vám povyprávím ten spot, jo. Musíte si odmyslet tu dojemnou hudbu, to znamená, hrajte si ty klávesy vedle toho. Člověk, který se představuje jako Gemma, všichni na ní volají, Gemmo, pojď do ordinace, Gemma k tabuli, mladá holka evidentně, přijde jí balíček, tohle mám balíček pro Gemmu. Ten člověk prochází takhle různýma situacemi v průběhu dne, až přijde do Starbucks a tam se ho zeptají, a vaše jméno? A ten člověk odpoví James. A je to ve skutečně holka, která se chce vydávat za kluka. Nebo je to kluk ve skutečnosti, já nevím. To, co Starbucks říká, je, my se snažíme podporovat identitu každého z vás. To znamená, udělá jednu velkou kampaň, která mimochodem vyhrála mnoho ocenění, ale na tuhle kampaň pak navazuje to, vy jste to rádi možná viděli, dokonce i v těch related videích jsou příběhy konkrétních lidí. A napíše o tom články na svůj web a ty články dál cílí na ty lidi, kteří viděli to video.
To je vznik audience. Ta audience z nějakého důvodu byla přitahovaná tím tématem. Velká část zákazníků Starbucks to možná vůbec jako nějakým způsobem neviděla, nebo jí to nějakým způsobem nezaujalo. Není to pro ně relevantní téma, ale pro nějakou část. A ta část, která viděla to video, tak na ní následně dál cílí další obsah, ať už je to online obsah na webu, anebo ať už jsou to další videa s konkrétníma příkladama a příběhama. To je vznik audience, ne trafiku. Je tam nějaká audience, která je zarámovaná tím tématem, který je pro ní relevantní a přitažlivý. Dokážete si to představit už? Jo? To je teda přístup 2. Vytváříte publika. Jo? Přístup 3 je go local. To znamená, zkuste ty publika, zatím jsme se bavili o tom, že to je nějaká návštěvnost na webu, který byli na konkrétní prostě podstránce, nebo jsou to lidi, kteří viděli konkrétní video, nebo jsou to lidi, kteří lajkovali konkrétní příspěvek, jsou to nějaký publika. Zkuste tady ty seznamy těch lidí, ať už je to seznam lidí, kteří to lajkoval, nebo seznam lidí, kteří jako navštívili konkrétní web. Zkuste je převádět do váma kontrolovaných kanálů. Je to těžký, ale v ideálním případě je to něco jako newsletter, nebo je to v ideálním případě i něco jako fyzický event. Tady začíná ta tvrdá práce, protože tu návštěvnost, ten trafik, ty kliky vlastně umíme každý ze svého jako home officeu udělat. Jo? Každý začínající podnikatel vlastně si umí koupit tu reklamu na Facebooku, dostat nějaký trafik na svůj web, vytvořit z toho nějakou audienci. Tady to začíná být těžký. Tam vznikají třeba v B2B typicky ty lídy. To znamená, pokud vytvoříte takovýhle obsah, pokud vytvoříte například nějakou audienci, která byla zasažená tím tématem, jako v případě téhle kampaně, tak dokonce máte i možnost na tuhle audienci konkrétně zacílit reklamu, kde například na Facebooku nebo na LinkedInu ty lidi dají souhlas s tím, že LinkedIn nebo Facebook předá jejich e-mail vám. To znamená, předá vám ten lead. Jo? A ten e-mail už je váš a ten e-mail už můžete mít v nějakém newsletteru. A zkuste v nějaký kanál, který jsou váma kontrolovaný, dál s tím publikem pracovat. Jak říkám, ten typický příklad je newsletter, ale stejně tak může být zajímavý segmentovat ty vaše zákazníky nebo potenciální zákazníky, potenciální publikum podle dalších marketingových parametrů. Jo? Ať už je to geografický místě, kde se pohybují. Zkuste. Ta mantra marketingová od roku 2010 až do teďka byla prodáme cokoliv komukoliv na světě. Kdekoliv na světě. Ten svět se trošku víc uzavírá do sebe, o tom mluvím v jiných tématech, které jsou mnohem víc globální, ale zkuste jít s tou komunikací do míst, kde se ty lidi reálně fyzicky pohybují. Protože ten prostor v tom onlineu je už opravdu přehlcený. Je to samozřejmě těžký. Řeknete, jestli je nabízím měřáky na auta, jako kde mám koupit ten billboard. Jo. OK, já si myslím, že můžete jít klidně až do takového extrému, že ho koupíte naproti kanceláři vašeho potenciálního klienta. Tady to je takovej vtip. Hodně marketérů říká, že v onlineu nemůžete postavit značku. Blbý je, že jak se říká, další řečení je, že polovina peněz utracených v marketingu je vyhozených, my jenom nevíme, která. To byl takový experiment. Málo kdy se povede přesvědčit velkou značku, aby zkusila vypnout nějaký kus marketingu. Jo, protože ta politika uvnitř té velké firmy je taková, jako ježišmarja, když teď vypneme prostě jeden kanál, tak přijdeme o prostě 100 miliony revenue. Jo. Takže vlastně se to jako nikdy nepovedlo tady ten experiment udělat, kromě jednoho momentu, kdy eBay potřebovali dojednat nějakou lepší cenu v online marketingu, tehdy inzerovali tuším jako u Google a tehdy ještě jako dá možnost si tam jako dojednávat nějaký ceny. A oni tu reklamu zastavili. Opravdu.
A to je opravdu velká firma, která tehdy utrácela prostě desítky až stovky milion měsíčně. Co se stalo? Ten počet lidí, kteří chodili na eBay skrze ten placený link, to znamená přes tu reklamu, klesnul. A úplně stejný počet lidí přišel přes ten neplacený link. To je vlastně jako jediný v historii, kdy se povedlo udělat opravdu ten experiment v takovýhle šíři a ukázalo nám to, že to je možná úplně jedno. Jo. Máte menší podniky, to znamená, nebojte se s tím experimentovat. Nepřijdete o 100 miliony. Takže go local. A čtvrtý přístup k tomu, jak získávat pozornost, je využívejte kmeny. Když budete mít definovaný nějaký publikum, řekněme, že lidi, kteří viděli tady spot s Jamesem, tak zkuste na základě toho si říct, co to je za kmen lidí. Pokud je dostatečně velký a dává to smysl, tak jim přizpůsobte značku. Klidně zduplikujte vaši značku, rebrandujte se, abyste byli dostupní v lokálním jazyce. Předělejte produkt nebo službu, můžete to přejmenovat. Jo. Vstupte třeba do nějakého biznesového partnerství, kdy vidíte, že váš kmen, kterým už dodáváte třeba tu službu nebo produkt, který jste už rebrandovali třeba kvůli ním, tak je spokojený, ale má třeba další potřeby. A má s váma tak blízký vztah, že vy mu nejenom můžete doporučovat produkty třeba jiných dodavatelů. Zase vám dám dva příklady. IKEA na indickém trhu. IKEA praktikuje to, čemu se říká glokalizace. To znamená, globální produkt a službu se snaží lokalizovat na obrovském indickém trhu. To, co vidíte, není Photoshop, opravdu jsou to rikši, který si můžete v indický IKEA půjčit, abyste si mohli, aby vás někdo mohl odvíst s tím nábytkem domů. Další důležitá věc je, že IKEA ve většině západního světa je DIY, aby byla levnější. V custom systému indickým to nepřipadá v úvahu, to znamená, IKEA sama nabízí možnost montáže přímo na místě, protože když jste jako v nějaké lepší kastě, tak si přece nebudete montovat nábytek sami. Ale dodala i takové věci, jakože například v displejích, v těch obchoděcích, tak do displejů, když máte prostě klasickou kuchyň, jako když jdete do IKEA, tak krom toho, že tam je mikrovlnka, tak je tam prostě nějaký napařovací hrnec, který se používá v Indii k vaření. Nebo třeba zapracovat další věci, jako jsou třeba rozkládací nábytek, protože v Indii je vlastně zvykem mívat velký návštěvy, ne tolik chodit třeba s lidma ven do hospody nebo do restaurace. Znamená, potřebujete nábytek, který se vám může rychle zvětšit ze 4 na 10 lidí. To je třeba věc, kterou zapracovala. To je příklad glokalizace značky IKEA. No a pak se zeptáme, jestli někomu povědomá tato značka. Víte, jak se jmenuje ta původní? Správně. Cameo je Dr. Oetker na italském trhu. Ono vůbec je trošku divný, že německá mražená pizza se jako odvážela vstoupit na italský trh, ale povedlo se jí to. Ale při jako marketingovém průzkumu zjistili, že Italové rozhodně nebudou kupovat pizzu od Němců. Ta je se přejmenovala na Cameo, což je vtipný, protože v angličtině to znamená kamufláž. Což nevím, jestli dochází Italu, protože to zní tak italský cameo, ale je to v podstatě kamufláž. Jo. No a poslední příklad, ten byl o těch biznesových partnerstvích, jak jsem vám říkal. To znamená, pokud máte váš kmen, který vám důvěřuje, tak se nebojte řešit jeho další potřeby. IKEA v Česku začala nabízet takzvanou elektřinu na zeleno, což je elektřina z obnovitelných zdrojů. Zase je tam nějaká audience, pro tu audienci je relevantní udržitelnost. A ta elektřina, samozřejmě tu elektřinu nevyrábí IKEA. IKEA nemá své solární elektrárny a nemá své větrné turbíny a tu elektřinu nakupuje od českých Nano Energies. Ale je to elektřina IKEA. Tak. To je všechno.
A teďkon dostanete každý takový 4 pracovní listy, kde jsou vlastně tyhle ty 4 přístupy. A chtěl bych vás každýho poprosit. Možná klidně se pojďme rozdělit na 2 skupinky po 4, jak takhle jste. Abyste si dali teďkon každý sám 5 až 10 minut a zkusili si napsat, co byste udělali u každého z těch přístupů, co si myslíte, že realisticky byste udělali. A po těch 5 až 10 minutách vás poprosím, abyste to prodiskutovali spolu té skupince, já vám řeknu. A pak si to tady všechno napíšeme, ty nápady, a zkusíme si dát navzájem nějaký feedback. Než se do toho vrhnete, máte dotazy tady k této přednášce nebo komentáře? Prosím. Já mám dotaz asi k tým dvojce, kterým zůstačím. Jasně. Jasně. Takhle, jako e-maily sbírat můžete, pokud máte všechno naplněné jako GDPR, to znamená, máte jako ten legální disclaimer, tak je sbírat smíte, jo? No jasně, musí to být informovaný souhlas. To předávání těch platform, těch e-mailů, je zase informovaný souhlas. Ta platforma se vás ptá v té reklamní sestavě, jestli smí tomu inzerentovi dát váš e-mail. Je možný, že to za nějakou dobu bude nelegální, ale na druhou stranu on ten odpor těch jako platform je dost velký a nějakou dobu trvá. Jo? I proto vám říkám, zkuste převádět ty publika co nejvíc do vašich vlastních kanálů. Jo? To znamená, zkuste získávat e-maily, zkuste získávat adresy na lidi. Nezapomínejte, že furt funguje taková skvělá věc jako direct mail, klasický, fyzický. Mimochodem, nevím, jestli to víte, Česká pošta má databáze občanů, má i databáze firem a poslat obálku s direct mailem, s nějakou jako brožurou, stojí zhruba korunu do jedné firmy. Jasně, přijde to na recepci, ale i do klasické domácnosti to stojí asi korunu. A koruna za leták je jako fakt dost dobrá cena. Jo? Na nějakou distribuci informace. Teď jsme to zkoušeli právě v Bromově. Na poprvé to fungovalo suprově, na podruhé nám někdo napsal, že dostal těch letáků 9 do schránky. No, tak ono to asi záleží jako člověk od člověka, jo? Taky trošku. Ale i kdyby vás to stálo těch korun 10, tak taková věc jako direct mail do schránky je vlastně extrémně jako nosná. Akorát jsme na ní v té jako záplavě online marketingu trošku zapomněli. Jo. Tak to nevím, jestli jsem zodpověděl dotaz nebo ne. Jenom jako pevně zajímá, jestli je nějaký jako druhý dobrý řešení, jako tohle mega funkční, mega jednoduchý a jakým způsobem pak to získává? No bude to stále těžší a těžší. Bude to stále těžší a těžší a proto vás přesvědčuji, abyste měli vlastní databáze e-mailu, abyste měli vlastní databáze adres, pokud možno. Protože získávat to bude stále těžší. Konkrétně v Evropské unii určitě. Ještě nějaký komentář nebo dotaz? Tak já dám stopky, dám 5 minut, abyste se teď každý zkusili sám u sebe zamyslet, jak byste každý z těch přístupů mohli aplikovat. A po těch 5 minutách vás poprosím, abyste si sedli do skupinek, prodiskutovali to a pak si napíšeme nějaký příklady a dáme si feedback. První skupinka. Poprosím vašeho zpravodaje, aby se tady postavil. A řekněte mi... Řekni nám prosím tě všem, co jste vymysleli, abyste získali víc pozornosti. No, my jsme se bavili o tom, že v podstatě je potřeba pravidelně, jako to si říkal teď, jako prostě pravidelně vysílat, to znamená dávat ty příspěvky jako často, pravidelně vytrvat v tom čase, nevím, že nám spadne řemen po nějaký době. Říkali jsme důležitou věc, že je dobrý mít svoje téma, vlastně být jako, ne že to bude každý pět jiná ves, ale že ty příspěvky budou prostě pořád jako na jedno téma, to je naše téma, který se týká to našeho podnikání. Mluvili
jsme o tom, že samozřejmě se ty příspěvky dají různě recyklovat mezi různý sociální sítě, že jsou na to i nějaký nástroje, které to prostě udělají a dá se jako naplánovat zřejmě prostě ty, kdy to půjde a tak dále. Takže nějaká automatizace. No, já jsem doufal, že se víc tady dozvíme o tom, jak využívat chat GPT a Midjourney, aby to dělala za nás, ale trošku OK. To je plný Facebook a Jotkin. Dobrý, zapomněl jsem na něco ještě z toho, co jsme říkali k tomuhle bodu. Nějaký síťování, jo? Dobře, a řešili jste třeba tady v té vaší skupince, jak získat ty zdroje na to, abyste často a pravidelně komunikovali? No to je za mě třeba ten software, který vám bude možné. Tady stojí 12 měsíčně, já si říkám, můžu tutorovat www na různý kanály. Na prka. A jaký třeba by se podělil s ostatníma? Unum používáme, nebo ZoomSphere. Ten ZoomSphere je teda docela drahý, ale vám se dá použít i normálně Facebookový plánovač. Jo, a je to příšerný, ten Facebookový plánovač teda. No je to příšerný, no. A co byl ten první? Unum je dobrý nám. Já třeba jsem používal předtím Hootsuite a fungovalo to docela dobře. Najdete jich určitě víc a stojí to za těch pár stovek měsíčně do toho nainvestovat. Určitě. A super je to v té kombinace s tím chatem GPT, ale je potřeba to jako editovat. Ono to zrychlí, ale... Neudělá to práci za vás. Práci pomůže vám to. OK, tak poprosím zpravodaje z druhé skupinky, aby nám řekli, co jste vymysleli k získání více pozornosti. Vy nemáte zpravodaje? My jsme si ho nezvolili. No tak, pojďte. Tak ale ne, jenom na jednu dobře. Dobře. No jako nebude to zase tak odlišný. Jasný. Nebáte opakování, recyklovat, obsah. Mm-hmm. Jasný, recyklovat. Já jsem říkala v mém oboru, jakože... pěkná fotka, tak vizuál, že dělá hodně, že vlastně klidně může být jako stará, ale prostě ať je pěkná a pak, když se tam dá text, tak ten se dá taky recyklovat, že na to nám není dobře reagovat. Ten chat GPT, také jsme to zmínili. To je nějaká automatizace. Já jsem to už vyzkoušela, takže souhlasím, že to pomůže, ale neudělá tu práci, ale dá se to vzít jako nějaká inspirace, kreativní. No, potom tady kolega měl, že by zkoušel různý druhy příspěvků a viděl by, kdo na to jak reaguje. Na jaký testování. Testování, ano. Mm-hmm. A ty by se, kde by dobře reagoval, tak by to opakoval. Jo, případně by z toho potom tvořil ty skupiny nebo ty kmeny, jak jsou pak A já pak tady mám ještě napsaný... Jo, jiný formát, ještě jsme se bavili používat nejenom ty fotky k těm fotkám, že jsme se bavili ještě jako videa nebo živý přenos, taky jako vlastně zkoušet ty formáty a já pak tady mám ještě LinkedIn, že jsme to změnili, že tam taky se dalo jako nějaké příspěvky. Takže nové formáty zkoušete, jo? Nové formáty a vlastně no, i ty sociální sítě, jako jo, jo. Super, díky moc. Zazněly tady dvě důležité věci a obě dvě se týkaly nějakých témat a jejich testování, mít svoje témata. Vy jste se správně dostali k tomu, že když si otestujete témata a vznikne vám na nich nějaká responze, tak je to ten první krok k tomu si vytvořit tu audienci. Tady jste říkali, že chcete mít nějaký vlastní téma, aby vám mohla vznikat ta audience, to znamená nejenom lidi, kteří se zajímají o moji službu nebo produkt, ale audience, která má nějaký specifický znak, jak jste se na to ptali, co je ten specifický znak, jo? Tak v ideálním případě právě přidat k tomuto téma. To znamená nejenom mít jako produkt a službu, ale mít nějaký specifický znak vedle toho. To pak jdeme hlouběji do nastavení značky, do toho, jestli vaše značka má nějaké poslání, jestli má nějaký jako, jestli má nějakou, jako misi, vizi, nějaké hodnoty a tak dále. To jsme úplně na jiném workshopu, ale stojí za to
se nad tím ani zamyslet, i kdyby to měly být jenom vaše osobní názory jako člověka, který tu značku prostě vede. U malých firm to tak je. Prostě mise, hodnoty, vize malý firmy jsou často 100% to, co jsou hodnoty prostě jeho zakladatele a majitele. Ať už politický, společenský, jiný. Jo. Za to se nemusíte stydět, nemusíte se snažit v malý firmě, v malý organizaci se snažit vytvářet artificiálně nějaký jako jiný mise, vize, hodnoty, než máte vy sami jako zakladatelé a majitele. Toho se nebojte. A nebojte se být klidně kontroverzní. To znamená, to je to téma, který nám dává tu příležitost pro vytvoření nějaké audience. Možná zjistíte, že děláte příspěvky o vašem produktu a příspěvky, kde je zmíněný Miloš Zeman, fungují jako mnohonásobně líp a že se vám tam vytvoří audience lidí, kteří milují Miloše Zemana. A nebo třeba ne. Jo. Ale můžete jít do jiných témat společenských, které jsou možná širší nebo naopak užší. Jako jsme si ukázali v případě Starbucks. Je to takový trochu jako provinční? Provinční? No to je otázka, jakoby, když to tak sledují tu komunikaci těch malých firm a někdo prodává třeba marmelády a mezi to šoupne, že nesnáší Zemana, já nevím, je to prostě... Ne, tak jasně, to jsem jakoby řekl trošku extrémní příklad. Stejně tak byste mohli mezi pneumatiky šoupnout jako polonahou ženskou, jo? To je úplně ten jako stejný princip. Ale jako já pevně věřím tomu, že máte jistý jako etický zásady jako normální lidi. To znamená, budete se snažit vytvářet téma, který je aspoň trošku relevantní k tomu, co děláte, nebo k tomu, jakým jste člověkem. Jo? To znamená, že autentický. Jo? Ale to říkám, to jsme na jiném workshopu a rád vás jako provedu tím na jiném workshopu. Tvorba těch témat, vy jste hovořil o tom testování, strašně důležitý, musíte to dělat aspoň v nějaký jako škále. Jo? Pokud prostě na tom najednou nebude aspoň stovky lajků, když to tak řeknu, tak vám to nic moc neřekne ty data. Jo. Spíš tisíce. To znamená, pokud děláte něco v online prostoru, tak zapomeňte na organický dosah. Ten v podstatě neexistuje. Vaše příspěvky vidí asi 4% lajkerů. A bude to horší. Za Twitter se už bude platit. 4% taky bude. No z těch lajkerů vidí ten příspěvek zhruba 4-6%. Na LinkedInu není jako úplně pocný. Jo takhle, že jsem lajkroval, ale nevidí nějakou pocný. Prosím? Na LinkedInu není zase úplně pocná reklama. Je. Úplně stejný. Jak u firem, účtů, tak plus. U osobních ne, osobní účty na LinkedInu mají lepší dosah z pohledu těch jakoby, z toho objemu jakoby těch vašich sledujících, to jo. Ale se na druhou stranu ono se to postupně dorovnává, to obsahu tam taky začíná být už hodně, protože na Facebooku už vlastně jako ten obsah vůbec není vidět organicky, takže lidi se snaží ten organický dosah dohánět na LinkedInu a dřív měho později to tam dojde taky. Jo. A třeba LinkedIn B2B marketingu je superový z pohledu jako vás, jako osoby. Pokud se budete bavit o dosahu vašich příspěvků na LinkedInové stránce, tak se zase budeme bavit o jednotkách, maximálně nižší 10% těch likerů, který vás organicky vidí. Jo. Na Facebooku, Instagramu, jednotky procent vás organicky vidí z těch vašich jako likers. Já nevím, co chápu. Vidí, znamená, že vidí ten příspěvek. Impresy, ano. Likenou ho. Ne, že ho jenom vidí. Že jenom vidí. To nemusí vůbec lajknout. Když říkáš, že 4% lajkerů, tak myslíš to, že 4% lidí, co to lajknou. Co sledují váš profil. Ne, lajkerů, to je, co sledují. Možná to máš jako followers. Followers, jo. To je správný je, jo, ano. To správný slovo není likers, to správný slovo je followers, omlouvám se. To bylo zavádějící. To znamená, pokud tohle je váš vstupní brána do marketingu, online prostor, tak se připravte na to, že to nebude zadarmo. Budete muset do toho investovat peníze, jo? Ale, jak jsme se bavili v tom druhém bodu, zkuste převádět do nějakých svých vlastních kanálů, aby se vám ty peníze zhodnotily. Takže někomu poprosím někoho od vás, abyste řekli... Já můžu mít ještě k tomu... No, ano, jestli. Jak si čem, my jsme tady odevřeli, jak se stavíš k tomu, že čet říkáš, jako vysílat neustále,
ale pak je prostě tady požadavek na to, aby ta kvalita těch příspěvků byla jako co nejvyšší, jo, že to je jako... Je opravdu ten požadavek proti sobě, jo, takže je to prostě co je lepší, jako vysílat neustále a přimouřit oko a jako stáhnout prostě to šoupátko u té kvality, protože nemůžeš mít prostě co příspěvek, jako každý den fantastický, skvělý, prostě boží, jo. Takže to je jako to ten rád. Takže buď si řekneš OK, tak já budu tady postovat, já nevím, není, ale prostě jako ta kvalita bude různá podle toho, jak se jako vyspím, nebo jak se jako dodaří, a nebo teda jako nebudu postovat denně, budu postovat jenom prostě dvakrát týdně, ale prostě vyberu si opravdu jenom, jako když se zadaří. Jo, první důležitá věc, já jsem nikdy neřekl, že je tady požadavek na kvalitu příspěvku. Ne, my to jsme říkali tady, my jsme se o tom bavili ve skupině, ne, jasně, to jsme to tam. Prezentaci, že je důležité, aby byl ten příspěvek relevantní. Ano, aby byl relevantní. A to neznamená, že je kvalitní. Kvalitní příspěvek z mého pohledu zabírá hodně času, zdrojů a tak dále, jo. Relevantní příspěvek... Já bych řekl relevantní zrovna jako... Relevantní znamená, že je relevantní jakoby k tomu, co dělám. To jsem říkal před chvílí. Elaborovat tu kvalitu, jak moc si důležitá nebo kvalita v mém pohledu je to, že kvalita v mě stojí nějaký zdroje, ať už časový nebo finanční. A pokud mám vysílat jako skoro neustále, to mě to bude stát hodně zdrojů. Respektive ty zdroje musí být adekvátní k tomu, jaký objem lidí zasahují. To znamená, dám příklad, kvalitní příspěvek například někoho nadaného, mu to trvá vytvořit hodinu, hodinu a půl. Pokud to má být adekvátní jako časová investice, tak byste do toho příspěvku si myslím měli nasadit aspoň třeba 10 000 Kč. Jinak to nebude adekvátní časová investice k tomu, aby zasáhl adekvátní počet lidí. Takže jako ho podpořit reklamním budgetem 10 000 Kč. Jo. Teď vám říkám jako velmi jednoduchý rule of thumb, jo. Proto jsem vám říkal, proto jste tady správně dostáváte k tomu, jako k té recyklaci, k automatizaci, protože v momentě, kdy recyklujete ten obsah, tak samozřejmě ty náklady na něj dramaticky klesají, na ten obsah. A dává vám to možnost neustále vysílat. Ale i ten recyklovaný obsah musíte podpořit. To znamená, ale jinými slovy, je důležitější být spíš pořád vidět, ano, než to, co produkuje. Ano, jsou nějaké algoritmy proti recyklace, kdyby detekovali recyklace? Zatím o nich nevím. Určitě dřív nebo později budou. Respektive takhle, pokud by vám to dělal nějaký bot a vlastně furt byste to spamovali, tak určitě algoritmy to zaznamenají. To úplně stejný. Jo, ale ty nástroje, kde prostě opakujete ty příspěvky, normálně fungujou, můžete tam nastavovat různý časy právě, aby to nebylo, že každý den 9 vám to tam pousne a tak dále. Mm-hmm. Takže jako samozřejmě, pokud byste každou minutu tam jako spamli prostě příspěvek, tak vám to ten algoritmus jako zarazí. Tam jestli můžu rozvíst právě ten dotaz, tak tím, že hromada jako influencerů a tak dále si přivydělává tím, že akorát rozpustuje cizí věci, mm-hmm, a málo která platforma to zarazí. Mm-hmm. Tak i když to ten samý člověk bude postovat znova a znova, tak si myslím, že o to menší šance bude, že to někdo jako zarazí, nebo že by to tam byl nějaký shadowban nebo potlačí někdo. To jsou nějaké platformy. Ale takže mainstreamový, jako Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Twitch. Teoreticky taky asi. Twitch je streamování her. Já už jsem taky na to trošku starý. Jedna věc vám tady chybí, kterou jsem vám neřekl, a kterou bych vám určitě doporučil, a to je to, že vy se snažíte tím vysíláním se dostávat pokud možno k těm audiencím. To znamená k tomu, že zjistíte, že část těch zasažených lidí pro ně byl ten obsah relevantní. Nějakým způsobem si angažoval. Klikla na to, lekla to, tam nám vzniká ta audience. Na tohle jsou taky optimalizované i ty algoritmy všech těch platform. To znamená, jsou optimalizované na tzv. Engagement. To znamená to, že ten člověk to komentuje nebo lajkuje. Z pohledu těch formátů je pro vás nejdůležitější dělat formáty, které neodvádějí ty lidi někam mimo tu platformu. Což nám jde trošku proti tomu sbírání těch e-mailů a tak dále. A ty platformy jsou všechny optimalizované na to, aby pokud možno ty lidi co nejvíc se angažovali pod tím vaším obsahem. Proto teď všichni dělají to, že když dáte LinkedInový příspěvek, tak řeknete odkaz v prvním komentáři, protože ten algoritmus to vyhodnotí, že už je tam jeden komentář. To znamená, je to kvalitnější příspěvek.
Je nutné to teď takhle dělat. Je možný, že tady ta rada za 2 roky nebo za rok bude nerelevantní. To prostředí se strašně rychle mění. Proto opět ta rada snažit se z toho prostředí co nejvíce kontaktů vytáhnout. Je to nějaký faktor, že někdo vůbec otevře ten komentář nebo další parametr, proč ten algoritmus to preferuje? Určitě. Vlastně. Určitě. Určitě. A co je potom lepší na Instagramu, Facebooku zaplatit příspěvek, který mi byly povinné navést, nebo na nějaké registrační formuláře, anebo aby zaplatil přesně dosah a měl tam položený odkaz v komentáři, co potom je efektivnější? Jsou to dva různý cíle, jo. To, co já se vám tady snažím v komplexu předat, je, že v ideálním případě si chcete vytvářet ta audience, to znamená vodit ty lidi na web a zbírat si e-maily a tak dále. Ale je možný, že chcete dosáhnout jenom čistě nějaký awareness, to znamená nějaký visibility, a v ten moment vždycky bude na té platformě výkonnější reklama, která bude jenom čistě na zobrazení a která nikam jinam nepovede a nebude nic sbírat. Ty platformy jsou na to všechny optimalizované, aby pokud možno neodváděly ty uživatelé někam jinam. Protože ty platformy vydělávají na jejich pozornosti. Oni nechtějí, aby ta pozornost odcházela na nějaký jiný web nebo na nějaký jiný obsah. To znamená, k čemu mířím? Pokud vytváříte obsah, tak ho zkuste vytvářet tak, aby vyzýval ty lidi k nějaký interakci. Pokud se například zeptáte na nějakou otázku, a ta otázka se nemusí týkat vaší služby nebo produktu, ta otázka se může týkat toho, jste proto, aby se uzákonili nebo aby se povolili operace transgender lidí. Je to drsná otázka a bude tam spousta divných komentářů. Ale je to otázka, která vlastně vám tam vytvoří ten engagement. To je to, na co jsou ty lidi, na co jsou ty platformy optimalizované. Může to být velmi jednoduchý i s tím, i třeba s tím, že asi jste se všimli, Facebook má takovou 5 druhů lajků. Jo. Ty lajky mají různou váhu. Srdíčko má větší váhu tomu algoritmu než klasický palec. Jo. To znamená, pokud do toho obsahu začnete přidávat nějaké hlasování toho typu, že tam dáte, nevím, plácnu 5 fotek a řeknete, to na té 5 fotek koťátek, který se vám líbí nejvíc, zase přeháním, jo. Tak je to extrémně preferovaný tím algoritmem. Snažte se ten obsah, který vysílá, mířit tomu, aby vytvářel nějaký interakce. A ty lidi, co interagují, z těch už si můžete vytvořit nějakou audienci a na ní zacílit už konkrétnější obsah, ve kterém třeba je povedete na web, nebo do nějakého třeba e-mailu, nebo do něčeho takového. Jak je snadný na Facebooku zacílit lidi, co nalajte post? Velmi jednoduchý. To zvládnete dokonce bez toho, že byste vlezli do specializovaného business manažeru, to zvládnete dokonce přímo na vaší stránce. Je to tam jako v nabídce. Abychom se nezasekli úplně tady na tomhle tom, pojďme k bodu číslo 2 a prosím zase zpravodaje. Bod číslo 2 se jmenuje jak? Vytvářejte publika. Vytvářejte publika. Tak co jste vymysleli? Jak byste vytvářeli publika? Asi část toho jsme už tady řekli. My jsme tady měli takový ty klasické možnosti vytváření publik v rámci těch různých jak se tomu říká, aplikací na sociálních sítích, jakože prostě Google, PPCčka, Google Ads, u něj tvořit nějak publika. No, to typicky pak jsou třeba retargeting. Jasně, tady to jsou publika, třeba lidi, co navštívili tady ten produkt. No, nebo prostě jako Facebook nějaký lidi, co klikli, nebo něco, tak se z toho... Jasně, nebo, to je základní kategorie. Já se tomu moc neorientuju, takže ano. To tak říkám jako olmeracky, ale že to jsou takový ty jako základní věci, publika, jak se vytváří právě z toho. Pak jsme se bavili o tom, že jako se dají sbírat maily a ty nějakým způsobem prostě dál pracovat. No, povídej. To znamená víceméně, jako bych to, když bych to měl definovat, jsou to jako publika z nějakého toho engagementu, a jo, prostě, jo, pak jsou to jako, pak nebo jestli to takhle se dá, pak jsou to sbírat maily, pak nám tady padlo,
jako, jak to definovat, jako že související publika, že když říká tady kolega, že když vím, že prodávám parfémy, tak můžu jako předpokládat, že lidi, kteří kupují parfémy, tak zřejmě třeba mají rádi kulturu, no, jako umění, jo? Takže prostě pak, když vidím, takže jako můžu vytvářet vlastně ty publika z nějakých souvisejících zájmů s tím mým produktem. Mm-hmm. Dobrý, dobrý, dostáváme sem. Co druhá skupinka? Bylo to takový slabší nějaký. V pohodě. Tady kolega měl jako i do toho dalšího budu jako ambasadory, jako najít ambasadory prostě značky. Dobrý point. Rekrutují z toho publika a ty pak můžou jako sdílet ten obsah přes díle. Mm-hmm. OK. Vytvářet nějaký kategorie lidí, kteří s vámi engageovali tím hezkým českým slovem, to znamená interagovali, je určitě první krok, abyste mohli líp investovat ty peníze v online prostředí do jejich dalšího zacílení a v ideálním případě z nich zase vytáhli další level těch dat. Jo? To znamená, pokud máte někoho, kdo navštívil konkrétní produktovou stránku na webu, tak v ideálním případě na něj chcete zacílit další obsah, abyste třeba z něj vytáhli e-mail a dostali ho do newsletteru. To stejně platí o lidech, kteří třeba obecně lajkují váš content, snažíte se jim ukázat třeba právě ten web a dostat je na ten web. To je obecně. To, k čemu se vás snažím dostat, je, abyste byli schopni právě si nacházet ty příbuzní témata. Abyste si byli schopni říct, lidi, co mají zájem o můj produkt, co si chtějí kupovat custom-made parfémy, tak jsou asi lidi, o kterých očekávám, že mají zájem o umění. Je to nějaká domněnka, ale zároveň tyhle domněnky často můžete podpořit různým výzkumem trhu. Najdete ho. Jo? V těch základních parametrech se ta lidská populace nemění. To znamená, jestli najdete výzkum trhu, který v USA říká, že lidi, co kupují parfémy, tak chodí často do divadla, tak to na 99% platí v Česku. Jo? A nemusíte se trápit tím, že takový výzkum nenajdete v Česku. Je dobrý si tu domněnku potvrdit rychlým googlením. Ale příbuzný téma to jsou přesně to, jak můžete upravovat kreativu toho vašeho obsahu. To znamená, uděláte jeden příspěvek, ve kterém je krásná fotka z galerie, a druhý příspěvek, ve kterém je fotka z koncertu. A každý vytvoří úplně jinou audienci lidí, kteří to lajkujou, nebo sdílejí, nebo komentujou. A můžete si říct, OK, tak s těma lidma plácnu příspěvek z galerie, mi nasázel tam 3000 lajků, tak to je 3000 lidí, na kterým můžu příště zacílit content, který bude například jenom přesdílení nějakého celoměsíčního programu galerii v Praze. Jo? Najdu někoho, jako je GoOut, kdo vydává prostě jednou za měsíc článek a pozvánky do galerii a doma je to přesdílení a zacílím to na ně. Protože vím, že tady 3000 lidí mi pozitivně interagovalo s tím tématem galerie a parfémy. A už se dostávám do nějakého kmenu pomalu. Jsou to lidi, kteří mají rádi parfémy a výstavy. Teda respektive lidi spíš, co mají rádi výstavy, který můžu prodávat parfémy. Můžete jít až tak daleko, jestli řeknete, že v tom tématu právě budete mít toho ambasadora. To znamená někoho, kdo je v tom tématu důležitý a kdo má třeba i nějakou svůj vlastní právě audienci, nějaký publikum. Ambasadoři jsou dva druhy ambasadorů, nebo influencerů, jak to chcete říkat. Jo. Typ číslo jedna, těm asi můžeme říkat klidně influenceři, to jsou lidi, kteří mají nějaký své vlastní publikum. Mají hodně likerů, followerů a tak dále. To znamená, když s nima nastojíte nějakou spolupráci v tom tématu, třeba máte parfémy, budete takový umělecký influencer. Budete za pastou Honorem a řeknete mu, hele pasto, já bych chtěl, abyste tady sdílel jako mě na svým instáči a abys pro mě udělal prostě custom-made obal na můj parfém.
tak víte, že zasáhnete obrovskou míru jeho jako Likeru. Jo? A nemusíte do toho možná dávat žádný další peníze, kromě těch, který dáte Pastovi za tu spolupráci. Druhá varianta je, že to je nějaká osobnost, celebrita, která ale nemá tu svoji vlastní digitální prezenci. Jo? Je to známá herečka, kterou zná jako celá republika, ale nemá prostě 100 000 lidí na Instagramu. A v ten moment vy musíte vytvořit obsah, kde je ona vidět, ale budete furt muset ho doručit těm lidem v tom online prostředí. Jo? Oboje dvě má svoje pro a proti. Ano. Když tu osobnost nám je za mě ještě superpoint z toho, že ta respektovaná osoba tu společnosti o tom může mluvit. Jasně. A není třeba online, ale v rámci printových médií. Přesně tak. Jo. Jo, určitě. Jako třeba typicky ta osobnost může mít mnohem lepší dosah právě v nějakým jako klasický PR. Jenom tady budu krotit vaše očekávání tím, že ty média právě jsou pod tím tlakem inzerčním. Málo se už tam dostanete zadarmo. To by fakt jako se muselo stát něco toho typu, že byste si vzali, nevím, kdo je taková osobnost, která nemá Instagram už teď. Že byste si vzali osobnost, která by řekla, OK, tak já se projdu městem nahá, jenom s tím parfémem. Jako. To je to lepší než šaty. To bylo hezký, ale No, takže ambasadory jsou přirozený vývoj toho tématu. A díky moc za to, že jste jako je řekli, protože je to typicky něco, s čím můžete pracovat. A zdaleka to nemusí stát nutně vždycky 100 tisíce. Můžete začít poměrně odmala. Jo? Příklad, malinkatá firma, který radím, tiskárna, která má klasiku, takový ty fotoknihy, prostě to si dávají papičkám k vysvědčení a tady tohle to. Vyzkoušeli to, prostě šli do toho segmentu nějakých jako instamamin, který prostě propagují nábytek a různý dekor. A fungovalo to. Fungovalo to vlastně jenom jako za slevy, fungovalo to za to, že jim dali kód, přes který se objednávali v té tiskárně a tady tyhle ty instagramerky vlastně dostávaly nějaký procent z těch objednaných jako fotoknih. Jo. Dokonce ani tam nebyl žádný cash dopředu. Jo, i takhle to jde dělat. Nějaký dotaz tady k té dvojce? OK, tak ať tady nejsme do večera, do tmy. Číslo 3, go local. Tam jsem měl pocit, že si nejvíc bojujete. Tak co? Co vás tomu napadlo, že byste konkrétně udělali? Třeba Jindra měl nápad pro toho kolegu, co dělá to B2Bčko, že pokud zjistí, že třeba většina pracuje na, nevím, kterou část právě zmínil, třeba řeknu Palmovka, že většina HQ je na Palmovce, tak tam začne dávat smysl billboard nebo nějaký ty pohyblivý reklamy a tak dále, což není úplně jako goalu, co se týká jako komunikace s těma lidma jako oboustranný, jako newsletter, nějaká interakce a takové věci, ale je to zase způsob, jak skrz vlastně společný téma, což může být přímo jako geo, tak je možný oslovit jako lidi, kteří nemají Instagram, nechodí na LinkedIn, neřeší vůbec online, a je možný stejně jako téma přijít. Jo, souhlas. Když se budeme bavit o tom, že například 3 ze 4 potenciálních klientských firm sedí v okolí Palmovky, krom toho, že dá obrovský billboard na Palmovku, co si myslíte, že by ještě mohl v té lokalitě udělat? Sampling. Prosím? Sampling, jako nějaký... Jasně. Nějaký. Jasně, taky. Taky by mohl jít možná za potřebama těch lidí, kteří sedí v těch kanclech, a možná ve skutečnosti, to je takový jako přístup marketářský, jako do not advertise, solve problems. No, možná si můžeme říct, že v tom go local vám to dává tu možnost se vlastně zaměřit na konkrétní věci, které tam jsou, které jsou relevantní pro vaši cílovou skupinu. No. Možná na Palmovce chybí dobrá kavárna, dobrý kafe, tak tam postavíte jeden den prostě jako přenosný stánek s kafem. Možná na Palmovce chybí
odpadkový koše, tak si domluvíte, myslím, že je tam nainstalujete. Můžete jít až do takovýhle jako momentu. Tam bych se k tomu chtěl zeptat, jak moc to pojmout jako PR stand, nebo třeba stánek s kafem, když prodávám testovací stroje na auta, jak to měl kolega, tak je... Ale co to? Why not? Jasně, dá se to propojit skrz nějakou vizi nebo něco, nějak to propojit, ale pak mi to jako když by nějaká firma, která nedělá do kafe, bych viděl, že začala prodávat kafe jenom prostě na den, stánek, nějak to přijde jako zbytečný, to sliský, zbytečný, že to tlačí jako před oči a tak dále. Hele, to je asi jako fakt subjektivní názor každýho. Já možná v tomto jsem trošku otrkanější jako marketér a nepřijde mi to tak sliský. Ale ano, jsou tam vždycky nějaké limity té relevance. Na druhou stranu bavíme se o něčem tak těžkým, jako jsou měřící přístroje v nějakým B2B automotive. Já vlastně jako nevím, co by opravdu tak opravdovýho mohl udělat. Jo. Jo, jako jasně, může prostě stát na parkovišti a říkat, hele, nechcete změřit tlak v pneumatikách. Jo, jako, ale a možná to je jakoby problém, který ty lidi řeší, když jste si například vyměřili tlak v pneumatikách na posed. Vážení. Já třeba nikdy. Takže jako možná to je jakoby ta potřeba, že si stoupne jako na parkovišti a bude jim měřit tlak v pneumatikách. Jaký další nápady? Jako... Jsme se bavili o tom, co jsou vlastně ty kanály, které já vlastním dneska. Jo. A vlastně došli jsme k e-mailům. Jestli? Jako došli e-maily, takže to je to a vlastně jsem už nevymyslel nic moc jiného. Jo, jako zase máš pravdu. Ne, vlastníš e-maily, vlastníš svůj web, vlastníš svoji databázi nějakou klientskou, ve které jsou i jiný kontaktní nástroje než je e-mail, ať už je to adresa, nebo ať už je to telefon. Myslím si, že starý dobrý jako telemarketing a cold call je jako vlastně taky v tom jako postižení se tím online marketingem trošku jsou zapomenutý. Existuje docela silný nástroj, což je rozesílání SMS-ek. Zase v Česku to jde legálně, v Německu vás za to poženou před soud. Jo? Takže je nutný to na to brát potaz. V Německu nesmíte nikomu ani zavolat nebo napsat e-mail, jako obchodní zástupce, hejte, našel jsem vás tady na webu a máme pro vás prostě nabídku. Ne, to je jako, ono mají vás zažalou. To mi říkali jako, z Czech Tradeu, protože jsme říkali, že jako studio bychom tam možná rádi nabízeli služby. Řekli, vůbec, jako neexistuje. Takže v Česku to jde, v Česku vás nikdo jako předsud nepožené, maximálně řekne, nechci se s váma bavit. Ale v Německu to nejde. Co ještě vlastníš? Máš docela dobrý přístup právě k těm věcem, které jsou lokální, ať už ve veřejném prostoru. To, předtím se vás snažím jako ochránit, je ten neustále se zhoršující vývoj v těch online platformách, který prostě není jako udržitelný dlouhodobě. Jo, jak jsme tady na začátku slyšeli, z jedné strany legislativní tlak, z druhé strany vlastně to, že ty business modely se vlastně vyčerpávají. Takže dřív nebo později jako něco z toho krachne, nebo respektive to nebude už relevantní. No, se stalo, že nám někdo hacknul profil na Instagramu, no, a že jsme neměli postavení, že jsme neměli měsíce, tak jste, úplně tak. Nul. Jasně. To je hustý. Jo, a jako pak jsou lidi, který jako skončí v bláznici, když jim někdo sebere Instagramový profil. Ten na tom pracoval prostě 6 let. Pověřil jsem se. No, vidíš, jako. Je v tom strašný přesud. No, takže bacha na to, ten čas, co do toho investuješ, tak zkus vedle toho investovat další peníze a čas do toho, abyste lidi převáděli ještě někam jinam. Dobrá otázka. No a pak jsme pod kterým poznamenaný nějaké prostě ty lokální akce, nějaké přednášky, nevím, pokud máš podle toho, co to jako, má, prostě důležitě před, super, lokální akce. Zkuste se zamyslet, jaká je vlastně hustota vaší cílové skupiny, nebo ať už je to B2B nebo B2C, jako myslím hustota na kilometr čtvereční. Jo. To jsou místa, kde může být fakt docela hustě jako reprezentovaná. A krom toho, že uděláte nějaký event, typu, že budete měřit tlak v pneumatikách nebo prodávat kafe, tak zkuste přemýšlet nad tím, že vždycky můžete jít do nějakého partnerství s někým lokálním. Jo. Vy nemusíte být místní. Vy můžete být firma z Ostravy, ale můžete vytvořit partnerství s nějakou lokální pražskou organizací nebo
jako institucí, která je relevantní v tom daném místě. Vy můžete jít na Palmovce a domluvit se s dopravním podnikem, že vaši zaměstnanci vyčistí prostě eskalátory v nálepek. Zase, je to cheesy, je to klasická CSR akce. Já věřím, že když se každý ve své firmě zamyslíte, nebo se zamyslíte společně se mnou na nějaké konzultaci, tak prostě vymyslíte tisíckrát lepší věci. Můžete jít do partnerství s místní neziskovkou během různých CSRových akcí, který vás jako... A zase, tak tam se pak dostáváme k tomu, že by bylo dobré, aby to bylo relevantní po všemu nějakému poslání značky. To znamená, chci vlastně pomáhat cukrinem, nebo chci pomáhat vozíčkářům, nebo chci pomáhat matkám na mateřský a tak dále. Jo? Jakoby to tam prostě se potřebujete něčeho chytnout a ne úplně střílet od boku. Ale zase třeba se dokážu představit, když by to byla nějaká neziskovka, která mám digitální produkt a ta neziskovka dělá, stará se o maminky nebo o vozíčkáře, tak pokud oni potřebují nějaký digitální nástroj, tak to naprosto přijde relevantní, jako buď to poskytovat skupinu terma nebo takhle věci, že? Jo, jenom tam moc nepadí to bylo local, jo, to už jsme jako v rovině obecního nějakého CSR nebo sponsoringu nebo dobrý vůle, o tom go local hovořím jako o někom, kde je relevantní v nějaký koncentrovaný fakt geografický oblasti. A pro někoho koncentrovaná geografická oblast může být celý Česko klidně, jo, ale to záleží na té škále, na který pracujete. Ještě nějaký nápad k go local? Myslím, že to jsou nějaké jako lidové platformy, které zjednodušují vytipování eventů, kde by bylo možné se prezentovat třeba na skvíze. Hele, třeba v Česku je takový toho Giving Tuesday, kam se můžete zapojit jako s nějakou svojí vlastně CSRovou akci, to dělá asociace CSR. Jako to jsou spíš takovýhle příležitosti, jako tak zase takový jako cheesy momenty z reklamních agentur jsou a jako každý den v kalendáři je mezinárodní den něčeho. A když není, tak se vymyslíte. Jo, jako já jsem si odkroutil svůj čas v reklamních agenturách a to umění bullshittingu jako je velký, ono to furt velká část lidí žere, my tady jsme lidi, kteří asi máme jakoby trošku lepší kurz, ale jako vždycky jsme říkali s copywriterem a v reklamních agenturách, že pokud nevíš, kdo ten citát řekl, tak řekni, že to je lidová pronostika. Takže třeba strašně zajímavé fungují v tom ohledu nějaký dny, které jsou dedikované třeba něčemu. Pojďte vám to nějaký momentum toho odkomunikovat. Jakože to má větší attention, já musím kvůli tomu vás jednou hashtag a musím lidi očekávat, že ten den přijde, nebo to je jakože... Ne, jenom máte jako záminku to udělat ten den a jako, aspoň to ukotvený v nějakém čase. Okay. No to může pomoct i s tím jako obecným vlastně bodem jedna, s tím generálním kontaktem, když člověk neví, tak pokud ten den souvisí, tak to může jako... Když opravdu nevíte, tak si podívejte do kalendáře, čeho je mezinárodní den. A jako spolehat na to, že ty lidi, co to přečtou, třeba se proklikou tím pánem, to se větší sledovanost, nebo jako... Jenom do nějaký míry, to je pak spíš vodítko pro tvorbu toho jako reklamního obsahu. Jo, jako ano, jsou dny, který mají opravdu velkou pozornost, jako je mezinárodní den boje proti rakovině, ale pak jsou dny, jako je mezinárodní den mužů, který asi nikdo ani cítí. Já nevím, jestli ne, pohodě, já spíš jako mi začal odcházet vlas jako... Spíš ona se sluza tam, mě přijde jako fajn nástroj, kdy dobrou lidem pošle něco jako do mobilu, oni se rovnou proklikovat přes business profile, nemám s tím žádnou zkušenost. Jo. Já se musím přiznat, že ve velké škále taky ne. Jakoby ve velkých kampaní, jakoby v desítkách tisíc lidí. Hodně zajímavé nám to zafungovalo teď právě, když jsme dělali ty kampaně vlastně na podporu integrace Ukrajinců. Česku, což je nekomerční kampaň, ale vlastně přišlo nám ten moment zajímavý, že z online kampaně jsme vedli ten proklik tak, že vlastně to bylo optimalizované na to, aby oni ten videospot poslali někomu WhatsAppem nebo Messengerem a byl tam předpřipravený text, tohle to video musíš vidět. Jo? A vlastně nám přišlo v ten moment, že ten výstup toho, kdo pošlo jednomu člověku, je natolik kvalitní, natolik kvalitativní vlastně, to, že když vám to přijde od někoho, že nám přišla jako dobrá optimalizace té online kampaně. Jo? Takže si myslím, že to je cesta nějaká,
je to zase jiný level toho, té audience. Akorát je, vlastně, je to jako slepá ulička, je dobrá, v té slepé ulice je to hodně, myslím si, že jako se to dobře rozšíří, ten váš obsah, akorát už pak toho člověka, kterýmu to někdo poslal, vy už si z něj třeba nevezmete nutně ten e-mail, musíte ho pak někde zacílit a nevím, jak se dá dobře remarketovat, jestli jde úplně dobře remarketovat na lidi, kteří to dostali od někoho messengerem. To si nejsem úplně jistý, jestli na tohle to jsou přesný publika. Jakoby technicky teďko možný, jo. To bych se musel zeptat nějaký odborníka, to teďko nevím. Jenom rychle si myslím, že to jde, pokud se to posílali třeba to video bylo na YouTube, tak pak se dá zvolit jako retargetovat audience. Jestli kdo viděl to video, to jo, to jo. Ale jakoby jenom souhlasím. Čistě plácnu, kdybych poslal obrázek přes Messenger, nejsem jistý, jestli jsem technicky schopný retargetovat ty příjemce v tom messengeru, který to od někoho dostali. To si nejsem jistý. Myslím, že tam jako na kliku na web, že tam je něco jako dál. Jo, to si myslím, že je velmi nosný, protože zase má to tu relevanci toho, že vám to poslal někdo, kdo pravděpodobně váš jako kamarád, jo. Takže to určitě tu relevanci má. Je tak jo, tak úplně poslední. Je to relevantné a tam už vám to nechá na seba kontakt, vám přidali, vám to posuneme to dál. Hele, posuneme to dál, poslední kmeny, protože tam jsem viděl, že nejvíc jako tápete. Tak, jaký byly vaše překážky v tom? Nevím, to jsme, co jsou kmeny. Jo, tak si řekneme ještě jednou, co jsou kmeny. Kmeny je taková audience 2.0, jo. Kmeny je někdo, kdo má nějaký společný prvky, to znamená, když jsem mluvil o tom, že máte příspěvek, který propaguje parfémy a je u něho výstava nebo galerie, tak to je první audience s nějakým zájmem a vy můžete zjistit, že se vám na základě opakovaný audience vytvoří kmen opravdu lidí, kteří jsou extrémně zažraný do galerii a výstav. Jo? Většinou pak zjistíte, že ten kmen si sám vytváří nějaký komunitní další znaky, to znamená, kmen většinou je to, že ty lidi sdílejí víc než jednu věc třeba. Jo? Třeba sdílejí nějakou geografii a zároveň zájem o něco. Jo? Nebo je to taková audience 2.0. A slyšel jsem, že jste tady řešili to, jak jim nabízet ty produkty těch třetích stran. A viděl jsem, že tam bylo právě jako jistý nepochopení. Když se bavím o parfém versus galerie, tak když jsou na posledku, tak jim na svých mluvých stránčách nabídnu potom nějaký obraz. Jo, chodně. Ale musí to vycházet z potřeby toho kmenu. To znamená, pokud ten kmen má zájem kupovat obrazy, buď to víš, buď jsi to třeba nějak zjistil, super, tak jim nabídneš obraz od nějaký třetí strany. Pokud ten kmen, jako v případě IKEA, IKEA si zjistila, že jejich zákazníci se zajímají o udržitelnost, tak jim nabídnu zelenou elektřinu, přestože ji nevyrábím. Mám z toho jenom nějakou provizi. Napadá vás nějaký jiný příklad? Nebo jak byste to aplikovali třeba v tom, co děláte? No. Jo, já jsem jako třeba vím, že mám mezi svýma zákazníkama hodně divadel, tak u těch vím, že mají konkrétní potřebu, že chtějí prostě programy, plakáty, vstupenky, něco. Ale to jim byl určitě ty tady tohle. Jo, jasně, ale pak si můžu říct, že dobrý a mám tady další nějakou skupinu, nevím, architekti, ale ty budou chtít něco jiného. Ty budou chtít maximálně vizitky a portfolio. Ale okay. Pak jsou tam, nevím, že jako bych si mohl vytvářet, že podle těch kmenů, ale to je možná trošku lomeno publik. To je podle mě ještě publik, takže řešíš jenom čistě to, že potřebují nějakou konkrétní službu z toho tvého portfolia. Já teďko mluvím o tom, že pokud máš architekty, tak možná by se dokázal domluvit s někým, kdo dělá polohovatelný stůl, že by si jim nabídnul polohovatelný stůl ve svým úsledku. Pokud víš, že to architekty trápí. A nebo máš divadla a víš, že máš lokální médium, který jim chce nabízet nějaký třeba inzerční prostor, tak ty vedle toho, že jim doručuješ tiskařské služby, tak jim řekneš, že tady vám můžu nabídnout se slovou jako inzerční prostor v lokálním médium, například.
Já to vidím jako silnou věc v B2C, v B2B si to představuje jako něco ve stylu, že máme třeba, já dělám nějaký software, že na výzkum trhu technologického, tak si představuje, že máme silný automobilový průmysl, tak prostě se zaměříme kamer jako firem, který dělají auta, a jako by nějakým způsobem dělám kampaně jako přímo na tady ten segment, protože vím, že v Česku silnej a že třeba když jako se o tom začne psát, že ty nejrelativnější firmy, které tady máme, dejme tomu, když takhle to se nazvat, Jo, určitě B2B je to náročný, protože je nějaká citlivost na to, že vy chcete svým klientovi v první řadě něco prodat, až pak chcete prodat něco dalšího, že jo, jako. Ale určitě B2C to jde líp. Ale věřím tomu, že se spoustou B2B klientů vlastně máte tak dobrý vztahy, že je vám skoro škoda, že je nevyužívá. My třeba taky máme spoustu bývalých klientů, my typicky nabízíme službu, která je jednorázová. To má klidně rok, rok a půl ten vztah. Ale chodí za náma klienti furt jako na oběd a říkáme, neuvidíme se. A říkám, a já vlastně jako už nevím, co mám pro vás udělat. Jako. Tak nakonec to skončilo tím třeba, že u jednoho klienta my jsme si chtěli udělat nějaký promo v Čekranči a začali jsme řešit jako s naší PR manažerkou, kde to teda uděláme a pak přišlo jako no, tak oni vám to tam nedají za renmu, dají vám to jako za 50 tisíc a říkám, každou na to a pak teda jako povolil a říkají za 15 tisíc. Tak já jsem zavolal tomu klientovi, protože jsem věděl, že je to relevantní pro ně. A řekli jsme, aha, tak tam odpromujeme váš produkt s tím, že my jsme vám udělali identitu a design. A šádneme se jako o ty náklady. Jo? To byl třeba příklad jako u nás. Takže stává se, že v tom B2B vztahu máte dobrý vztahy, vlastně už nevíte, co s tím. A můžete pro něco vymyslet, ale typicky B2C to bude určitě jedno. A ten kmen už vlastně, jako B2B má nějaký jasný customer segmenty, je to hodně cofrovaný, ale v rámci nich můžu identifikovat nějakou silnou skupinu, která nějakým způsobem má nějaké prvky na to, jak je jako důležitý a významný, že můžu důležitý kampaně v tom kontentu. Určitě. Evrej nás tlačí čas. Já vám dám na své vizitky, díky moc za vaši pozornost a klidně mi napište, já tady budu asi mentorem dál v těch programech a to, a díky, že jste to vydrželi 2 hodiny, nebo 100 hodiny a půl.